Naprosto čus lidi, jsem Konan, vítám vás u takového speciálního videa, kde si projdeme tuhle krátkou hru, protože tahle hra jde dohrát za hodinu 40, takže ji projdeme v rámci jednoho videa, nebudu s tou dělat sérii na dva díly nebo na tři, to je blbina, ta hra je fakt krátká. Tahle hra se jmenuje Hellbound, což je vlastně prakticky taková dumovka. Střílíte nějaké pitomé demony, které obsadili chlapkovi, kterého nevidíte, protože vidíte mě, protože já jsem hlavní menu a tam jde vidět hlavní postava. Tak tomuto chlapkovi právě obsadili planetu, a teda nějakou pekelnou, protože vypadá docela pekelně, že tam jenom láva a tak. A oni mu ji obsadili a on se tak probíjí několika levlama a musí udělat nějakou blbinu. Příběh nehraje vůbec žádnou roli. Co hlavní roli hraje, je hratelnost. Především hratelnost, takže to bude docela rubačka. No. Na konci tu hru zhodnotím, ale bude to takové rychlé zhodnocení, protože tahle hra je fakt prej hrozně krátká. Takže jdeme na to. Jinak děkuji za odběry, komenty, like, podporu, jestli máte nějaké rady nebo připomínky, tak to prosím vás napište do komentářové sekce pod videem. Budu rád za jakýkoliv feedback a začnem, takzvaně. Kurňa, nebo nezačnem, takzvaně. To je ten chlapek, vidíte, jak je nabušený, vypadá jak Doom Guy, nebo prostě Duke Nukem. Takže, ok, já nevím, jak tu myš ovládám teďka, jdeme na to, no. Počkej, já tu hru zapnu, teda zvuk zapnu. Dáme kampaň, new game, plus ještě je tu survival, a to děláte takové věci, jako že přežíváte v nějakých pitomých arenách, nějaké vlny, nějakých pitomých retardovaných démonů. A je to asi do nekonečna. Takže jdem. Je tu noob, normál a old school. Helmare se odemkne asi po dohraní hry nebo kdy. Takže jdem na to. Já to dohraju celý. Tady vidíte popis, že jsme nějaký Helgor, že poslední svoji rasy a jasně, ok. A hned začne hra, žádné filmečky, nebo jak včera bylo v té hře, kde prostě se řešili to vyšetřování a víte jaký, to Scrutinized, nebo jak se to jmenovalo, kurně, já už ani nevím, jak se to jmenovalo, ale bylo to jak Welcome to the Game a tam byl úvodní filmeček snad 10-minutový. Tady ne, tady si na to hra nehraje a prostě jdeme rubat někde na pekelné planetě, kde jsou nějaké pekelné baráky, nebo co to kurně má být. Ten nějaký zubatý, já jsem trochu snížil nastavení. Takže jdem, máme nějakou pušku, nebo co to je, tady je nějaká stavba divná, jak někde z Tatooine, aby tady ještě nebyl Luke Skywalker, tak jdem no. Počkej, já jsem zjistil, že ta hra se ukládá prostě klasicky. Máte tu klasický život, prostě brnění, munici. Zbraně se nenabíjejí, jak ve správné domovce, prostě ve klasické střílečce, prostě FPSku. Takže tak. Takže jasně, to je zavřený. Můžu skákat, můžu klečet, i když to asi nebude moc důležitý. To jsou nějaký divný lavový rostliny, nebo co to kurňa je. OK, tak jdem no. Tak co tady potkám? Ten nějaký pekelný ohnivák, nebo co to je? Hází to firebally. OK. Vidím druhou zbraň, nebo co to je? Kurňa! Blbeček jeden. Počkej, já si to sejfnu. Nejde to. Jak se to sejfuje? Jo, takhle. Ale pěkně je napitel, jako upřímně. To musím mít vždycky do menu, počkej. Ne, to mám. Controls. Ne, to je hezky. Není to nastavení pro quick save nebo quick load. To je blbý, no. Ale můžu si připínat mezi pravou a levou rukou. Nevím proč, jako sice. Počkej, tady si vezmu tuhle divnou zbraň. Je to prý brokovnice. Seky trochu, asi to bude trochu sekat, asi je ta hra trochu neoptimalizovaná. Nebo mi přišlo. A já to můžu mít levé nebo pravé ruce. Já si to budu docela často sejfovat. Prý ta hra fakt trvá hodinu a půl, takže je možné, tak to prostě dohraju na jeden zatah. Klidně si to přetáčejte, protože asi to bude furt dokola o tom samém, že prostě střílím nějaké pitomé ohníváky, nějaké blbečky a podobné blbečky. Takže to bude asi docela nezaživná hra, si myslím. Ale možná se pletu, no. A jo, já můžu takhle zaměřovat. OK. To jsem nečekal. Ten ohnívák mi trochu leze na nervy. Nevím, proč hází ty firebally. OK. Ne!
kurňa, tady je lava. Tady všude je ta pitomá retardovaná láva. To není dobré, to není dobré, lidi. Počkej, takhle. To je divné, já jsem zvyklý, že v takových hrách střílečka, nebo prostě jakýkoliv hrách je prostě level v lávě třeba až poslední, nebo předposlední, nebo prostě, víš jak, jako. Ale ne jako první hned, jako. OK, připravím se jak na Mustafaru, jako upřímně. To je z Vězných valek, kdybyste náhodou nevěděli. Jo, takhle musím jít, tady zase ohnivák. Já si to zase opět uložím. OK, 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 OK. A další ohníváci. OK. Mě by zajímalo, kolik je to enemáku. Zatím viděl jsem nějakou... A dochází mi munice. To není dobré. To vůbec není dobré. OK. Tak kde teďka? Jo, tady nahoru. OK, to je nějaká divná planeta zničená. A jo, to ta... A my jsme celou dobu směřovali k stavbě. To jsem nevěděl. Nazdána, a jo, z nich padá munice, protože používají tu stejnou zbraň, to je dobře vědět. A já mám ještě pěstí, ale ty budou asi docela neúčinná zbraň, jako. Co je tady? Ohnivák. Nějaké tlačítko, nebo spínač. Já doufám, že tady nebudou nějaký logický rebusy, nebo nějaký skoky, protože to mě fakt jako nebaví, jako, upřímně, takové nesmysly. Takový hrách, jako. Některé hry měly takové skoky, ty dumovky, nebo prostě nějaké rebusy logické. To je pak hrozný oprus, protože víš, jako to trochu rozbíjí tempo hry, jako. Třeba sériu sam jsem se těšil na čtyřku a tohle mi zatím připomíná sériu sama, jako. Ale sériu sam nakonec nevyjde lidi až srpnou, ale bohužel až září, no. 24. září, to je úplně pitomé datum, protože já nebudu mít náladu hrát sériu sama, když příští den budu řešit Mafii jedničku definitivní edici a budu to úplně rubat, kámo. Na to se těším, jako. A fakt pitomý datum, jako kámo. To musím dát jako sériu sama za jeden den, jako. Že to bude na dlouhu, jak prase, jako ta hra, si myslím. Promiňte. Co teďka, Hergot? Jo, jsem. Nová zbraň. Palice, super. Tak to používat nechci, upřímně. Možná, když nebude munice, což bude za chvilku. Počkej, teďka to použiju. Na tyhle blbečky. OK. Takže už máme pěstí, brokovnici, pušku, palici. To je na první level docela moc zbraní, jako už čtvrtá, člověče. No! Kámo. Žlutý dveře, takže to asi bude chtít klíče. Jestli ta hra je jako úplně klasická dumovka, tak budeme hledat klíče. No, umři, ohnivaku pitomej. Ta zbraně je docela slabá. Nechápu, proč to není pistolka, protože většinou základní zbraň v dumovce je pistolka, nebo něco na ten způsob. Ale ne, kurňa, nějaká puška. Žlutý klíč, OK. Ten seženu kde? Na tady nějaký spínač. Aha, počkej, asi už vím. To je na časovky? Hele, tady je žlutý klíč, super. Tady zmačknem tuhle blbinu, co už udělá co? Co to udělalo? OK. Můžete mi říct, co se stalo? A já mám ten klíč, blbečku. Já jsem blbeček. Safe, ne? I když mám plno života, ale nikdy nevíš. Počkej, mám brokovnici. Nemám broku. Počkej, oni mají palice, takže z nich není munice. Což je na pytel, jako upřímně. No! To jsou nějací demoni, nebo co to je za degeneráty? Safeíček. Bolí mě ruka ze shiftu, protože neustále běhám. Což se mi líbí, že můžu mířit u téhle zbraní a ještě můžu běhat, což ani v Doom Eternalu, ani v tom předposledním Doomu by nešlo. Jako tam nešlo běhat, ani jako mířit. To byl první level. To byl první level. Jedna, aha, počkej, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 levelů? A to je jako celá hra nebo první kapitola? Nesvaté země. Já doufám, že ta hra nemá 6 levelů, jako kámo. No ale vždyť jsem říkal, že to má hodinu a půl. Asi to má fakt jenom 6 levelů, člověče. Já doufám, že mě slyšíte, protože
jako já když jsem tu hru testoval, tak ona byla na stovku a úplně mi trhala uši, protože ten soundtrack je úplně, no prostě trhá uši, no. I'm taking back this planet, one motherfucker at a time. Ano, to je pravda. Prostě si vezmeš planetu osobně, jako seriu sám, prostě si totální drsňák, jsi úplně, ty jsi drsnější než struhadlo, kámo, ty jsi prostě totálně drsný týpek, jako. Al Gore, nebo jak se jmenuješ? Není to Al Gore, ale pekelná verze Al Gore? Možná. Ještě, že tu není doktor Smrťák, aspoň tady můžu ty blbečky zabíjet, doktora Smrťáka zabíjet nemůžu. Škoda, no. Kdyby šel doktor Smrťák zabít, tak by ta byla, tak by ta včerejší hra byla jednodušší, jako upřímně. Scrutinized. Já už ani nevím, jak se to vyslovuje, kurňa. Já už nevím, já to už ani nebudu říkat. Budu říkat, že prostě je tam doktor Smrťák a že za porad je tam Plešoun. A že ta hra je Welcome to Game. Welcome to the Game? Nevím. Jenom musíme tady zabít tyhle tupce. Ne, co to dělám? Jsem se nechal ubít nějakým blbečkem, protože musím machat palici jak nějaký neandrtálec, jako. To je napítel, to je prostě napítel, jako. Dal nějaký blbeček, zase ohnivák. Au. Další blbečkové. Dochází munice, což je docela problém, jako zatím. Velký. Docela dost často dochází ta munice. Tady nějaká, počkej, já si to uložím. Protože s tou munici je to zatím víc napitelné než se životama. A tahle zbraně je taky víceméně úplně napitel. To teď. Ohnivák. Umři. On ještě není mrtvej, blbeček. Ty a mi bolí úplně ruka. Jako kdybych masturboval, jako. OK. Tam je nějaký srdíčko. To nechci teďka. No, proč já s nima bojuju na blízko? Ohnivák? Abych ušetřil munici a nakonec stejně neušetřím munici, ale ještě mi to sebere život, takže je to pěkně napítel, jako. Potřebuju rudej klíč, no. Takže to musí být nějaký komunisti, ale nevím, kde je najít, člověče. Ach jo, to je otravné, prostě to nedali jako, no ale tady nějaké tlačítko. Otevřelo to nějaký bytomý dveře, kde je nějaký blbeček. Tupej jak poleno. OK, nějaký blbeček si tu spavnu, mám brokovnici. Teda munici do ní mám konečně. OK. Klidně si to přetočte, asi moc nepřijdete o nic jako. Teda jestli vás ta hra fakt zajímá, tak se k ní koukněte, no ale já nevím jako. Nevím, no. Já nevím, já ani nedokážu mluvit normálně, prostě už jako. Já už jsem totálně jako vypatlaný, jako tak, to už je prostě nemoc, no. Ach jo, tak ohnivák, blbeček, ohnivák a blbeček, už jsou mrtví všichni. Máme rudej klíč, což je super. Safe, nem, já nevím, jestli to seká, já nevím, na jakém je to engineu, mi to připadá jak Unreal, jako. Ale bez tak je to Unity. No, kdyby to bylo Unity, tak by to seklo o hodně více, jako. Kurňa, teď úplně mi něco sedlo na záda, jako. Nevím, co to bylo a nechci to vědět ani, jako. Tak jdem. Safeyček, máme rudej klíč, takže to můžeme rudě probít se teďka. Nebo taky ne, protože to jsou nějací... No, prostě blbečkové. Ty, a to je furt stejný enemak. Enemak s palící, s puškou, no, tak je to druhý level, no. Doufám, že do konce hry se to nebude jenom opakovat. Ohnivák, blbeček s palicí. Víš jak jako, doufejme, že ne. Au. Z nich padají životy nebo co? Asi jo. Dostal headshot, teda hlavu. Jo, to bylo hezké, to bylo inteligentní kona, ne? 10 z 10 tomu dám, za to, co jsem udělal teďka. Blbý, že tohle vyjde zrovna v tu chvíli, když prostě vydávám poslední díl Ghosta a poslední díl Residenta. Pak, no, včera vyšel vlastně nový Fallout 4, teda nová série Fallout, z Falloutu 4. To mám už dohrané, jenom to mám brutálně přetočené, mám dohrané všechny DLCčka, úplně naprosto všechno z té hry. Jenom to nemám nastavené. Bude to vycházet snad 3 měsíce lidi, jako. Co to je, nějaký Rage mod, nebo co? Ale tak proč mám furt stejnou zbraň, jako? To je divné.
Seká to jak prase teďka úplně. A stejně mi zabíjejí, kamo, oni mě úplně brutálně zabili, jako. Ten ohnívák úplně hází ty koule jak vsteklej. A to, tam jsou dva ohníváci, tam není jeden. Kurně, já vůbec nemám život, já poprvé umřu. Ve druhém levelu, to není ostuda, horší by byla ostuda, kdyby to byl první level. Už je konec toho režimu, nebo co to kurně bylo. Já si dám safeček. Tak jdem, to je úplně pohoda proti té hře, co jsem hrál včera, jako ta hra byla fakt gubolest, jako hra člověče. Hlavně vás doktor smrťák vlastně furt zabíjal, kámo, to byla hrůza, jako. Furt řeší nějaký blbiny a tak, tohle je hodně lepší pro mě. Ale pro diváky si myslím, že tohle je zabavnější, protože tam to není zabavnější, jako je zabavnější v tom způsobu, že jsem tam je prostě jumpscare, že se vyděsíš, ale ten jumpscare je z té hodiny tak dvakrát a to je tak na nejvýš minuta a půl ty jumpscare, chápeš, aby jako prostě divák čekal 40 minut a že jumpscare, tak to není moc zabava, ne prostě týpek mačka nějaký počítač a řeší nějaký blbiny, jako. To jsem odbočil od hry, ale že jako. No pak ještě nová série lidi Dishonored 2. Ta vyjde, první díl vyjde od 10. Už je přitočena jako Fallout 4, takže bude vycházet do 19. září, abyste věděli. Takže tak no. Ještě přitočena Mafie 3, ale ta nevím, kdy bude vycházet. Asi spolu s Falloutem 4. Ale až ke konci Fallout 4 to bude vycházet. A tady druhé tlačítko, promiňte. Tahle hra je hrozně pohodová zatím, jako. Teda až na to, že nemám vůbec žádný život. A už téměř umírám, ale co se dá dělat, to je život. To je život je boj, takzvaně. Sedně jako tady. Jo, musíme jít sem, nebo co to kurňa je za stavbu opět. Životy, nějaké srdíčka. Pane bože! Kámo, taký gang nadržených tupých retardů. Teda hovat. Promiňte. Teda promiň blbečku. Hej, už mám docela dost munice, jak to z nich teďka padá. A mám tu brokovnici už. Teda, že mám naboje i do brokovnice, tím pádem mám naboje i do té pušky. Chápete, ne? A je ten ohnívák mi začíná lézt na nervy, jako docela. Okej. Okay. Kurňa, kde teďka? Nevím. Třeba sem. Ne! Au, to je ohnívák! Nazdar! Blbečku. Au, tak to bol... Kamu, kdo mi tak ubírá životy? A jo, nadržený blbeček z palici, kamu, já mám tolik hapeček. Ale blbeček mi je doslova ubil k smrti, jako. Ty hapečka. Ale musíme jít sem, a co bude teďka? Safeček bude takzvaný. I když jsem to zatím ani jenom nevyužil! Tak to budou lagy, to budou lagy! Aha, co to je? A to vystřelí jakoby třikrát, nebo co ten druhý režim té brokovnice? A jo, jasně, jasně. Vystřelí tři broky naraz, jasně. No, tak se tref do blbečka s palicí. Promiňte. Idem, idem. Co je tady? To je konec druhého levelu. OK, tak zatím to jde docela v pohodě, ani jednou jsem neumřel. Za 8 minut. Jak za minutu a půl? Ten level jde stihnout za minutu a půl? Děláš si srandu, ne? Jako, hřibí to v hrdinu. Oh, promiňte. Tak jdem. Ale že by žádná láva, co se děje, kurně? Že by žádná láva? Ach jo, zase ti tupci. No, umři. Sek. Zajímalo, co to je za engine, jako upřímně. Ty kamo, to úplně brutálně seká teďka ta hra. Kamu, já vůbec nevím, jak natočím sériu sama 4, protože to má nový engine, Serious Engine asi 4. To bude masakr, jako hlavně, když tam budou ty davy, kamu, ty davy těch nepřátel!
A Mafie jedničku, no já nevím, Mafie trojka mi jela docela pohodě celou sérii, až ke konci se to začalo blbě to, tak jsem to musel dát na médium, jako. Netuším, jako upřímně. A začíná to být už docela nudné, já doufám, že ve třetím levelu bude nový enemark, jako, protože už to začíná být docela otravné, jako furt vidět blbečka, ohníváka, blbečka, ohníváka, blbečka, ohníváka, furt dokola, jako. Už to není žádná legrace jako s nima. Teď je tu sami ohníváci, je super. Ten hřbitový docela zvláštní mi přijde. Super, ohnívák hodil ohnívákovi na hlavu svoji kouli. Výborně. Výborně, výborně. No, umři. Umři, nazdar. Jdem, nevím sice kam, ale na to se přijde, na to, to se zlomí takzvaně. To se zlomí, no. Třeba sem půjdeme. Tak tady taky ne. Safra! OK. Safra, safra. Taky nic, jenom životy. To se uložilo, já jsem vzal nějaký klíč nebo co? Potřebuju rudej klíč a ohnívák. Je otravnej jak prase, jako ostatně celých 20 minut, co to hraju. Další blbečkové si tu naspamovali. Zase! Au! To bude bolet, to bude bolet! Bude bolet! Nebo taky ne. Další ohnívák, nazdar, na kusy. Ta brokovnice střílí takové kuličky, trapne. Co je tady nahoře? Nějaký blbeček, druhý blbeček. Aha, tam se nedá dostat, bohužel. Nazdár, nazdár, au, to bolí. Co je tady, co je tady? Tohle tady je, blbeček spalící. A jo, tohle musíme zmáčknout. Aha, něco to aktivovalo tam, nevím sice co. Kámo, ale ti s tou palici jsou pěkně otravní, jako. A mi něco sedí teďka, promiňte. Kurňa, tohle video bude delší než video z Halo Reach, čověče, to bylo nejdelší video, čověče, co jsem jako let's play točil. Tak jdeme tam. Nevím sice co bylo u té zdi, ale to je víceméně jedno, to asi hru nějak neoblivní, když se nekouknu, co tam bylo. Je tady. A jo, tohle to otevřelo. Ach jo. OK. No time to rest. There's some ass to kick. To je pravda. Ježiši, co to je? Nový nepřítel? Asi jo. Nějaký nový enemák, konečně. To jsem potřeboval, kam. A. Ježiši, takový skokan. Něco jak Claire ze seriu sám, to je takový kostlivec, no. A ona vás rád skáče. Vlastně tenhle typek dělá to samý, no. Ten démon! Kamo, to bylo jak doktor smrt teďka z tamté hry. OK, tak jdem. Já budu trochu chodit nohama, abych jako se trochu protáhl nohy, protože hodinu a půl je fakt kopačka. A nechce se mi to dělit na dva díly. No nazdar, hoši. No, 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 no. Nazdar. OK, zatím je to docela v pohodě, ta hra. Jestli to má 6 levelů, tak tu jsem polovině, člověče. Nejsem, protože to bude až ve 3/4, teda ve 45 tohoto videa. Prej, já jsem viděl jenom jeden průchod, takže blbečkové. No! Jdem. To budu až ve 45, protože jak jsem se díval na ten jediný průchod, co byl, tak to mělo nějak hodinu 40. No nazdar. Ohnívák. Skokán. Skokán a ohnívák, super. To je super duo. Promiňte. Kurňa, co zas teďka? Ne! To je skokan. To nechceš potkat.
Ty, já nemám náboj do té brokovnice vůbec, kámo. OK. No, umři blbečku. Co je tady? Jenom goodies, takzvaně. Ta zbraně je slabá jak prase, jako ta puška. No, umři. Umři. Není tu něco ještě zajímavějšího? Ne. Já vlastně prakticky běžím, protože ten jeho normální chození je docela pomalý, jak prase, jako. Nic, jako. Ale s tím během je to tak akorát, je tak hezky běží svižně, tak akorát si myslím. Ještě, že má nekonečnou staminu, protože kdyby jim měl, neměl nekonečnou, tak by to bylo o nervy, no. Aha, to je časovaný, jasný. Jasňačka, šefíku. Vezmeme náboje do broky a jdeme, promiňte. Idem. Co bude teďka, lidičky? Ach jo, nějaká arena, super no, to budou seky. Čas přežít, nebo co? Aha, a co mám jako za bonus na tu půl minuty? Nesmrtelnost? Asi jo, protože vidíte, že by mi to nějak jako bralo život? Ne, nebralo no. Super. Zudavý, kámo. Ale na seru sám to nemá, no. Já nevím, jak budu točit ten seriu sama Mafii jedničku, to fakt vymysleli blbě, kámo, jako. Jako museli Chorvati se prostě rozhodnout, že to vydají tak blbě, že to mohli vydat tomu srpnu. Kámo, kolik těch skokanů tady je a těch ohníváků a blbečků. Ach jo. Chtělo by to lepší zbraně. Ach jo, tak umřete už. Pane bože, tohle jestli budu říkat v seriu Samovi, tak dlouho nepřežiju, jako. Protože tam budou dávit, tam budou doslova hordy, kámo. Ne taková malá skupinka nějakých degenerátů. No nazdar. Kámo, tak kolik toho ještě tady je? Už jsem z té hry unavený a ta hra trvá půl hodiny. Ano, přesně tak, jako to přesně děláš a to je jediný tvůj životní účel, zabíjet blbečky. Cesta dál je třeba tady. Že jsem se vrátil. To je slepák, normálně to je na fedovku slepák, jako. Si děláš legraci, ne? Legraci, no. Co tady? Ne, říkej mi, že to je ten slepák, kamo. Já jsem zase našel ten slepák. To si děláš opravdu jako legraci ze mě, že ano. To je cesta, ne, to je cesta dál, protože tady jsem nepozbíral! Kamo, on bere tolik apeček, ten skokan? To si děláš jako legraci, ne? Idem. OK, takže nějaký podezřelý schodiště tady. OK, co to je za sochu? Cože? Vypadá jak španělský konkvistador. Konkvistador. Sice nechápu, proč se ocit, ale on tak fakt vypadá, hlavně ta helma, člověče. Konkvistador. OK, další blbeček z brokovnici. Už mi to začíná unavovat, nevím jak vás, jako. Au. Máme rudej klíč, super zpráva lidi. Pak se dozvím, že ten level šel dohrát za 2 minuty, že ano. Skokání. Já si to sejfnu před skokanem. Další skokán. Ta trojitá broka ho sundá během vteřiny, když vystřelím ty 3 broky. Než jeden brok. Kurňa, tady jdeme, třeba. Ale tady nějak, ach jo, i tady je láva v tomhle levelu, snad v každém levelu v téhle hře bude láva, jako. V každém. V každém! Já jsem blbeček, totální blbeček, jako. Já nejsem lávu vzdorný, kámo. Co jsem to udělal? Netuším. Vůbec nemám šajna, co jsem urobil teďka. A na to se přijde, no.
Radši to tady proskipuju, už mi začínají raz na nervy, myslí je retardí. Tak nic no. Co je a tady už jsme byli, ne lidi jako. Hele, to asi tohle jsem otevřel! To je konec levelu. Bolí ruce, minou normálně na ferovku bolí ruka jako. Tři levely za půl hodinu. Jestli to má, tak konec, že bude za půl hodiny. 3 minuty, kámo, jasně. Ti dám 3 minuty, kámo. Mrtvý les. OK, to je jako čtvrtý level. Čtvrtý level je mrtvý les. OK. Tak jdem. Kámo, neříkej mi, že zbylé 3 levely budou na stejné brdo. Já doufám, že ne. Opět blbeček. OK. Tady si pozbíráme goodies, takzvaně. Co teďka? Co teďka? Vidím munici nějakou. Co to sbírám? Já sbírám ještě nějaké jiné munice do nějakých zbraní, co ani nemám, člověče. Nevím, co to je hergot za zbraně ani. Umři, ohníváku, už mi lezeš na nervy. Kamo, takže máme tu 3 enemáky. Blbeček s puškou, s brokovnici, budu brát, že to je prostě pěšák. Pak tu máme ohníváka a skokana. Doufejme, že budou ještě další 2 animace, protože jestli jako do konce hry tohle bude kombinovat dokola, tak to je pěkně otravný jako. Možná to je jenom konec prvního aktu jako, ale to je blbina, protože proč by ten průchod? Já jsem viděl, že tam je i titulky ten, co měl ten průchod. Takže a sám jsem tvrdil, že tohle dohraju jako za těch hodinu a půl, že to jde dohrát. Že to je prostě jenom video, ne? Že bude více videí, takže proč teďka o tom přemýšlím. A prostě mi to přijde divné, jako ta hra by byla tak krátká. Třeba Ion Fury mělo 6 kapitol, kámo, prostě. A bylo to třeba 5 levelů, jak tady. Takže ty ten skokan ale bere hodně života, člověče. Prostě dává rány, jak když prostě vem, jak dostal, jak když dal Attila Vémolovi, teda jak se to říká. Prostě když Attila Vek prostě knockoutoval Vémolu, taková rány dává, jak, doslova jak parní lokomotiva ten boreček. Můžu říkat parní lokomotiva tomu démonovi. Protože dává rány jak Attila Vek, člověče. Nebo Attila mu budu říkat, Attila. Kurňa, tady jsem byl, ne už jako. Upřímně, jako v téhle části mapy. To jsou stromy, nebo co tady tohle? Ach jo. Žlutá karta. Ten klíč! Žlutý klíč! Ne karta! Jaká karta? Tohle snad sci-fi? Nevypadá to jako sci-fi, vypadá to jak fantasy. OK, takže teďka musíme jít sem. Já si uložím. Hele, nová zbraň! Indolora! Co to je? A to je, že to je kulomet, člověče, nebo rotačák. Tak proč se tomu říká Indolora? Můžu jí mířit? Aspoň nová zbraň, no. Když není nový enemak. A dobrá, líbí se mi. Teď se kikám úplně teďka. 58 FPS normálně mi napsal. Hezké, no. Hezké no. Nevím proč, co je na tom náročného, ty předměty tady nebo co? OK. Tak proč by ne? Asi hoši tu hru nemají moc optimalizovanou, ale jako, jestli ta hra je tak krátká, tak to by asi nebyl takový problém optimalizovat tak krátkou hru, ne? No záleží v kolika lidech to optimalizuješ, jako. Mě štve, že to Someday nevydělalo, fakt jako mi to štve jako lidi. Fakt mi to štve, no. Ani konzolové verze nebudou. A to jsem ještě plánoval si to projít jako v rámci nové série znova, protože to prý nějak upravili jako. A je to napítal, no. Hodně napítal. Ten Someday. OK, já vůbec nevím, aha, jasně. Což otvírá co? Což otvírá co? Aha. To je poprvé, kde netuším, kde mám jít, člověče. Můžete mi říct, co to otevřelo? Kurňa!
Tak kámo! Tak jsem blbej? Co to otevřelo? Ach jo. Tak jako... A jo, tady blbeček jako. Já jsem myslel, že to je zeď. A to je schodiště, blbečku. Aha, od kdy vypadá schodiště jako zeď? Fakt blbeček, omlouvám se za můj... Prostě za to, že jsem blbej a retardovaný. To už je vrozené, no. Tak jdem, no. Tak blbý, když nemluvíš 3 dny, tak pak jsem neschopný mluvit normálně, jako. To jako musím vždycky před každým videem stát před zrcadlem půl hodiny a mluvit půl hodiny nějaký bláboli, nebo co? Asi jo, jako. Asi to dělají ti, co moderují zprávy, nebo nějací moderatoři to asi taky takhle dělají, jako. Asi jo, no. Nemůžeš si dávat přestávky, protože pak mluvíš jak totální lempl. To je jedno, nebudeme to řešit teďka. Zase skokání. Aspoň nový nepřátelé. A nová zbraň. Otravné. Nevím, co mi více leze na nervy. Ten skokán. Ten ohnivák. Hele, klíč. Jestli se nepletu, tak ty dveře byly tady. No tady rozhodně nebyly, blbečku. Oni byli nahoře. Aha, takže musíme používat brokovnici. Ty dveře byly nahoře, blbečku. Jestli mi napíše hra, že tohle dohrad za 5 minut, ale my se tak jděte někam, jako. Kurňa, kde jsem ty dveře viděl? Jo, už vím přesně. Přesně to vím. Tady. Jdeme. Nazdar. Sice jsem ještě jednou neumřel, ale může se stát, že umřu. To je na zelený, co? Ale to je na zelený. Ach jo, takže další oprus v téhle docela nudném levelu. Když jako ty mrtvé stromy jsou docela působivý. Ach jo, zase blbeček z palici, ať si tu palici strčí do zadku. A hluboko nejlépe. Teda jestli taková bytost má vůbec zadek. To nevím, no. Ty kamo, až bude nějaký boss fight, nebo jestli tahle hra má vůbec nějaký boss fight, tak to můžou být totální seky, jako. Jde vidět, že borci začali používat Indolory, taky teda ty klumety. A docela nepříjemně ta Indolora kouše, jako upřímně. Aha, jasně. To je kde, čověče? Ach jo! Aha, jasně. Takže to je na čas, že ano. By to má parní lokomotiva mi doslova zabránila v cestě. Účel splnila dokonale. Ach jo, tak já jsem Superman nebo Flash? Jako jsem Flash? Nebo jsem parní lokomotiva, jak ten blbeček, co mě tady teďka chtěl zabít, jako? No, no! Kámo, to bylo tak, jako. A jo, tohleto. Otevřelo to tyto dveře. Přesně tak. Další blbečkové s palicema. Tohle je, a jo, jasně, to je obsidian. Já si myslel, že to je kořen pekelného stromu. Ach jo, ten mi leze na nervy, ten ohnívak. OK, tak to ještě není celý level, jako už bych chtěl další level. No, umři. Další pekelníci. Další blbeček. Kámo, ale on mi doslova ubil jak Attila ve Molový život, jako. Kámo, to jsou totální Attilovci, jako tohleto. To nepochopíš, jako. Nazdar. Počkej, a jo, hele, něco jsem minul, blbečku. Teď to musím celé obcházet, blbý skoky. Pak se podívám, že to dohral za 15 minut, teda, co to melu? Já to dohraju za 15 minut, ale napsané, že to jde dohrat za 5 minut. Tak proč mačkáš Ečko? Já mačkám Ečko, chápeš to? Já mačkám Ečko jak tupec. Z nějakou důvodu.
Kámo, mě z té hry bolí hlava, jako, nevím proč, jako. Z tamté hry, co byla jak Welcome to the Game, kámo, z toho mi bolelo srdce. Jasně. Proč by ne? Tak co? Promiňte. Máme zelený klíč, můžeme jít takzvaně do ko... Ne, můžeme jít do kopru, protože jsem se netrefil. Můžeme leda jít tak do zadku, jako. To je blíž než do kopru. To je o hodně blíž. Dobrý lagy, ta hra permanentně seká. Mám pocit, že to je takový vlastně sličou, jako. Na tom nahled, na tom OBSku, co mi to ukazuje, to OBSko. Že to je vlastně takový sličou, jako. Celé to video. Mám zelený klíč, jak můžu jít pryč, jako. Nebudu vás řešit, blbečkové. Vůbec vás nebudu řešit. Ne! Já jsem poprvé umřel na konci čtvrtého levelu pádem do lávy! Tak to si děláš srandu, ne, kámo? To si děláš srandu, kámo? Kurňa. Dead demons make for great compost. Pane bože. Pane bože! To byl konec levelu, že ano? Moje první smrt byla ta nejhorší. Ach jo. Já se stydím. Až to budu ukazovat bratrovým mnoučatům, tak se mi budou smát. Jaký jsem blbej strejda. Že jsem umřel skokem do lávy v jednoduché hře. Konec levelu. Za minutu 40. Aha. Proč mi to napsalo 31 sekund? Město zuřivosti. To bude opravdu zuřivé, jako. Teď jsme tak polovině hry lidi, jako, upřímně. Mě zajímalo, kolik zbývá do konce hry levelu, jako. Fucking keys. Can I just blow the door up? To je pravda, kámo. Kámo, co to je za levelo tohle? Tak celé tohle město, tady tyhle ruiny. Pane bože. Tyhle, co to je za peklo teďka, jako. Počkej, já přemýšlím. Aha, aha. Já jsem přemýšlel, že to je pěkně napitel, jako to bude sekat jak prase teďka tahle lidi. Tady bude tak 100 enemakus, že ano. Hezky to seklo teďka. Super! Musím hledat tři klíče. Tady v tomhle pitomém městě. Luck městě, teda Luck Festu. To bude Luck Fest, kámo. To město bude totálně Luck Fest. Jestli tu teďka pojede plynule, tak se budu divit, jako. Co to je? To je kulomet, já myslím na vás bráň. Kámo! Já vůbec nemám život, jako. Ale vůbec, jako. Oni mě poprvé zabijou, tihle blbečkové. Musím si uložit, jako. A uklidnit se. Kurně. Já potřebuji život, ne, lékarničku. Ach jo, tak čemu je brnění, když se naspamuje 10 nějakých blbečků toho. Je tohle sem Doom Eternal? Ne, to je jenom jeho velice legal verze, jako. Ježiši, zase ohnivák. Už z něho mám jako trochu rakovinu, jako furt vidím, jako. A jo, tam musím jít. Kurňa, neříkej mi, že to je na časovku. Jinak poteču, poteču. A asi není. Zase další krasavci. Já mám jedno hapečko! Klíč! Ale mám jediné hapečko, kámo. Chápeš to? Kámo, to už začíná být brutální ta hra. Klíč potřebuju sebrat a životy mít. Kámo, tři životy, super. A lagy. Skokan se nám zasekl, teda parní lokomotiva nedojela do stanice, OK. To je tím, že jsem musel mluvit parní loko... Ty, já jsem si zmenšil OBSko! Sejfl jsem si to vůbec. Kámo, poprvé jsem umřel oficiálně, protože to první se nepočítalo. Kurňa!
Kde to jsem? Někde v kopru. A já jsem si to neuložil. Ach jo. Našli jsme první klíč, super. Super, musí se to všichni spamovat. Ty kamo, jestli to jelo pod 60 FPS, tak to rozmátím tu hru. A tím to vypadá tak na 50% jako. Není to nic extra. Jako ta hra. Možná kdyby byla delší a propracovanější, tak by to možná byla i šestka. Kdyby trvala třeba 6 hodin. Ale jestli fakt trvá... OK. Jde vidět, že místo zuřivosti dává počítači co pro to jako. Ach jo, už mi začínají ti blbě degeneráti, začínají mi les jako na nervy jako, nevím jak vám jako. Skokán! Skokán, pěšák, ohnivák a furt dokola jako. Tak ta hra nemá víc nepřátel nebo co jako? Jako upřímně jako. OK. Ach jo. Musíme se dostat pro ten klíč, no. Mě zajímalo, kde jsou další klíče tím pádem. Ten level bude asi docela voprus, jako. Hezky jsem tam skočil úplně nádherně! Už mi to začíná lézt na nervy, ta hra, jako upřímně. Zatím bych vám tu hru, no... nedoporučil asi. Asi nedoporučil. A není to na časovku, ta blbina? Ono to je na časovku, to mi vohní, normálně mě vohní a strč to tam do mě hluboko. Ale tvrdě, protože jinak to nechci jako tam strkat. Kámo, ten level, jestli tam bude napsané, že ten level jde dohrát za 2 minuty, tak bych chtěl jít na vyšetření jako, protože ten bych chtěl vidět, jak to někdo udělal za 2 minuty, ten level jako. I když jako to znaš asi úplně na spaměť, tak stejně jako to musí trvat s těma enemákama. Ještě jako, hele, všechny ty klasické hry, co snaží být jako klasické teďka. Tyhle jako střílečky, co jsou jako Emit Evil nebo Iron Fury, tak mají vždycky quick save na F5, tady ne. Tady se to prostě nevede jako. Super, super! Kamo mi prostě prašil v tu vteřinu, když já jsem to ukradal, takže já budu mít dva hapeček nebo co jako. Dvě hapečka jako. Jsi blbeček, nemůžeš to prostě ukradat lépe blbečku, ale... Prostě mám dvě hapečka. Jako, nemám dvě hapečka. Mě nehytnul ten blbeček. Totiž. To je dobře. Vezmu žlutý klíč. Takzvaně. Zabiju ohníváka. Ach jo, co mám dělat teďka? Že mi tady vopruzují blbečkové. Promiňte. Ach jo, zatím nejhorší level jako kamo, to je nejhorší level jako tohle. To je doslova bludiště kamo, tady by se ztratili Indiana Jones člověče. A to je zkušený veterán jako. Zkušený dobroduch. Dobroduch, nebo jak se to kurňa říká, ani neumím mluvit jako. Už je špatné. Něco jsem zmáčkl. Něco jsem zmáčkl. Nevím sice co. Něco jsem zmáčkl. To je skeno. To je super no, hra mi to vůbec neukázala a otravuje mi tady ohnivákem, pěšákem, skokanem a furt dokola jako. Mě vůbec ti blbečkové už ani upřímně nezajímají jako, ať táhnou zpátky. Odkud přišli kámo jako. Zase tady nahoru, tyko taková armáda za mnou jde, úplně nadržena na toho chlapa. Oni by ho prostě totálně přeřízli vejpul jako. Jo tohle to otevřelo. Vnitřek, jasně. Ještě ta armáda za mnou, co jde, jako. Hrůza. A červený klíč. Dochází munice, no. Dobré. Ještě je tu vopruzák, vopruzák, paličák, pěšák, ohnivák. Bože! Do mě nejvíc leze na nervy je parní lokomotiva, myslím, aby byla na nádraží, tak ji tady otravuje jako kámo. Táhni zpátky na nádraží, blbečku. A nevracej se, jako. Mají
tím pádem má lokomotiv, protože tu oxiduješ jiné lidi, jako. Oni pak nemají jaký je ty vlaky, jako kam, protože je nedostatek lokomotiv, jako. Protože ty tady otravuješ akorát, jako. Ohnivák, táhni někam, jako. Táhni k čertu, takzvaně. Zase je to zamčený. Aha, jasně, já se to musím odemknout. To máme dva klíče, naspamovali se další degeneráti, ti sami nejlépe, protože jiné hra neumí, ani je nechce umět. Musím zlikvidovat parní lokomotivy, teda je musím vypnout, protože oni jinak nedají pokoj ty parní lokomotivy. Chybí nám jediný klíč, aby jsme vypadli tady z toho zdegenerovaného města, plných degenerátů, pakárníků, retardů. To je život, super. Víte, co by mě upřímně zajímalo, kde je ten poslední klíč, jako. Ten si strčili do zadku, tady těli degeneráti, jako, nejspíš jo, no. Super, no. Můžu loadovat, protože parní lokomotivy, to je prostě, jak když se sejdou parní lokomotivy na nádraží, takhle to dopadne, jako. Když se parní lokomotivy sejdou, jako, kámo. Nejlepší save, kamo, to je prostě nejlepší save. Uložit si to v malém prostoru, jde na tebe na pochodu i parní lokomotivy a totálně tě spenetruju, kamo. Oni mě prostě totálně zmlátí, jako. Jak kdybych se kryl před nějakým gangem a šel bych do rožku. Nechal bych se totálně zmlátit. To jsem přesně teďka udělal, jako. Ne! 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 Teď jsou totální lagy! Kamu, kolik těch parní lokomotiv tu přišlo? Kamu, já jsem bez života a... Aha. Nejhorší save. Kamu, teďka to seklo k prase, já vím, no. A to byl sraz parních lokomotiv, jako kamu. A nějakých nadržených fanoušků těch lokomotiv, kamu. Bych založil Locomotion Gang, kamu. Teda můžu založit takový gang, jako. Budou jenom lokomotivy, jo. No! Saky jak prase. Už mě, jak mi to bavilo těch prvních 40 minut, jakmile jsem vešel do tohoto levelu, už mě to začíná pěkně lézt na nervy, jako ta hra. Hodně. Chybí mi zelený klíč, protože někde tady, no. Někde takzvaně v zadku, jako. Něčím, jako. Bože, já ty degeneráty už ani nechci vidět, kámo, jako. Tak kde je máte? Kde máte ten klíč, degeneráti? Nazdar. Mohl mají někde k čertu. Nemám zelený klíč do kopru. K čertu. S váma. Teď to musím opruzovat nějakém nepřehledném levelu, kámo, kde se vůbec nevyznám, kámo. Ještě to laguje jak prase, jako. Kámo, tak co teďka? Ach jo, mě to přestalo bavit, nevím jak vás. Ach jo, kámo, kolik toho ještě tady bude. Oni se nekonečně spamujou, že ano. Hej, kde je ten klíč, ten poslední, jako? Kde je ten poslední klíč, kurňa? Ach jo! Pitomý level. Tak kurňa, kde? Tady taky ne. Bože, to je někde v těch ruinách, že ano? To je prostě někde v těch ruinách, jako. Prostě někde v těch ruinách. A mě se po nich nechce teda luzit, protože je to tady pěkně potravné. Ne, prosím! Au, to bolí! A ještě to seká kvůli tobě, blbečku. Tak kde je ten váš klíč, blbouni? Kam jste si ho dali? Kamo, já vůbec nevím, kde ten klíč dali, jako blbouve. Ho dali někam do kopru, takzvaně. Do jiné dimenze. Kamo, kde je ten klíč? Dejte mi ten klíč, abych mohl vypadnout!
Kámo, prosím. Kde máš ten klíč? Kde máš ten klíč? Kámo. Nemají. Nemají ho. Není na skladě totiž. Došel totiž. Je vyprodaný. Je vyprodaný! Tak jo, musím jít do skladu. Jenže mi se do skladu nechce. Hergot. Tak kde máte ten klíč? Hele, tady ještě nějaká cesta. Ale to je tam, kde jsem byl, ne? Tady jsem byl. Tady jsem byl. Kde je ten třetí klíč? Kde je ten třetí klíč? Kámo, mi z toho praskne penis. 20 minut jeden level, protože já hledám pitomý klíč, kámo. Tady nemůžu najít, jako. Můžete mi říct, kde ho strčili? Kde jste ho strčili? Ach jo. Mě to nebaví. Mě to prostě nebaví hledat nějaký klíče. Když nevím, kde jsou. Kamo, on ten klíč zmizel. On neexistuje. On prostě fakt není na skladě, jako. Kámo, já už byl všude. Já byl doslova všude. Ach jo. To je tak nudná. Nudný level. Kolik to už hraju? Hodinu téměř. A z toho bude 20 minut v tomhle pitomém levelu, kámo. Já fakt netuším, kde to je, jako. Ten klíč neexistuje, on je prostě neexistující předmět, jo. Ach jo, ach jo! Kámo! To jsem myslel, že to dohraju na jeden zátah, ne? Nedohraješ, protože prostě nakonec to bude mít ten můj průchod 2 hodiny, protože já se to prostě motám! Kámo, protože já prostě nemůžu najít ten klíč, oni ho někam strčili. Mě ho prostě někam strčili. Do pekla ho dali. Teda pekle jsme nejspíš. Ještě to nějaký blbeček, co tu po mně hází koule, jako. Myslí se, jak je drsnej, kámo. Je drsnej jak struhadlo, jako. Co je tam nahoře? A to není zelený klíč, to je nějaká blbina. Tak kde je ten klíč? Já už byl všude. Co je tady? Tady jsem nebyl. Neříkej mi, že to fialové je ten klíč. Akorát není zelený, ale fialový, kámo. To není ten klíč, lidi. To je něco jiného. To není ten klíč. To je něco jiného. Tady je ten... Ty brdečku! Když konečně najdu klíč, jak mi parní lokomotiva pozdraví, že tady není ten klíč. Už jsem to našel, kámo, tam je ten klíč. On tam je, ale parní lokomotiva mi pozdravila. Řekla, dobrý den, nastupujete. Super, teď jsem spadla a vůbec nevím, jak se tam dostat, jako. Protože byla náhoda, jak jsem se tam dostal, to byl doslova mýtus. O tom, to je legenda, to prostě budu... To je jedno, o čem budu mluvit lidi, až uvidí tohle video. To je úplně jedno, protože já už budu pryč, já už budu někde na Bahamách s kořeným, člověče. Jdeme pryč. Super, no, takže teďka je z toho sériu sa mnou. Já musím zavřít v okno, já mě úplně chytám močák, jako kámo. Já to nedám, já to prostě nedám, jako. Jako já nechápu, jak tu borci dělají, jako. Ty speedruny třeba. Co to je? Raketomet. Seky. Bezva. Tak jdem. Raketomet. Aha. Tohle je opravdu raketomet. Nevypadá to jako raketomet. OK. Aha. OK. To byl konec levelu, že mi ta hra psala zabij všechny. No jo, tak asi jsem je měl zabít, no. Minutu, aha, jasně, minutu. Kamu, jak je napsané, že 4 minuty. Nekonečný úl, nebo jak se to jmenuje?
Ne, spíš, nevím, jak se to jmenuje, nekonečný úl to není jako lidi. Moje angličtina je mizerná, co jste poznali včera u té hororovky. To je no, já to tady prostě všechno povraždím a pak se dám na psychiatrii, že jsem někoho zabil. Teda ve hře! Ne v reálu, protože teda to nemusím jít na psychiatrii tím pádem. Protože když je to ve hře, tak to nevadí, to jsou pixely. Šestý level, nejspíš finální. Kámo, zatím pohoda hra, ale jako ten pátý level mě fakt jako ničil, jako kámo. To město byla hrůza. Zavřeno, jako vždycky. Mají po zavíračce, takže už zavřeli. Měl jsem přijít dřív, no. To je tak, no. Blbečkové, ohnivák, blbeček, tlačítko. Asi vím, co to otevřelo, nejspíš, tam ty dveře. Ale láva, tam musí být v každém... Počkej, ale v pátém levelu nebyla láva. To bylo zatím jediný level, kde nebyla láva. No nazdar, blbečku. Otevřel jsem tyhle pitomý retardovaný dveře, abych si otevřel mostíček, lokomotiva! Nazdar. Lokomotiva už je mrtvá naštěstí. Locomotion Tango, jak zpívá Modern Talking. Locomotion Tango. To bude hrát jako na konci tohoto videa. Locomotion Tango, kámo. Kvůli tomuto videu budu editovat, jako. Ne! Kámo, tak tenhle vypadal docela drsně už, jako. Jak z Doom Eternal, jako. Jak pekelný rytíř. Trochu. Ty kámo, mě zima jak prase, teďka. Úplně zima jak prase, jako. Já to vydržím, já jsem nezničitelný. Já jsem nezničitelný, takzvaně. Můj močák je nezničitelný. A tenhle taky. Au. Au! Blbečku! Umři. Zhyň! Zhrci trapáci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Nazdar. Ty kamo, ale jako můžu pochválit, že ta hra je jako docela zabavná, jako je. Hratelnost mě to docela baví, jako. Myslím, jako, že to je prostě zábava docela. Ale víte, co není zábava? Ti nepřátelé, ti jsou furt dokola, kámo. Ale ohnivák. Jako, jo, baví mě jako střílet a tak, jako. To jo, jako. To je jako zabavný. A ještě, že moc jako neřeším blbiny, akorát v tom městě to byla ta hadanka. Jinak je to docela pohodě, jako. Ale víte, co není pohodě, ti animaci. Skokán, ohnivák, pěšák a furt dokola, jako. Mohlo být více nepřátel, ale jestli ta hra fakt trvá hodinu a půl a tohle je poslední level, tak co chceš od hry, co trvá hodinu a půl, jako. Než tři enemaky, jako. A čtyři zbraně, teda šest to zatím vypadá. Vypadá to, že mám palí... Zatím vypadá, že mám pěstí... Počkej, pěstí, palici, která je totálně k ničemu, s pěstma taky. Pak užitečná puška, která už není tak užitečná, brokovnice velice užitečná. Kulomet a raketomet, doufám, že to není celá jako, no, že to nejsou všechny zbraně, já doufám, že ne, jako, že bude ještě něco jako BFG, uložíme. A to zase láva, bože, takže další seky, klíč, dařbůh, ach jo, zase ten pitomý skokán, já bych chtěl ještě aspoň čtvrtého enemáka, prosím. Prosím! Nebo asi nebude, ale bude skokan, který mě teda pární lokomotivami doslova nahání, kámo. Jo, země úplně nadržený, jako. Jak mladý týpek na nějakou dívčinu. Jenom. Máme klíč, tak asi já vím, k jakým dveřím to patří. Jak jsme se tam spavnuli na začátku levelu, tak tam byly nějaké dveře na zelenou pečeť, no. Což je tohle. Jdeme, já si to uložím, ohnivák, já je docela přeskakuju, hře to docela nevadí, že je nezabijím. Třeba v seriu sami je to tak, že musíte vystřelat arénu a dokud nevystřelíte úplně všechny ty degeneráty, nejdete dál, nejdete prostě dál, neodemkne se vám to. Dál jako ten level. Tady ne, tady jim to zatím jako jedno to vypadá. Ale zatím to vypadá na těch 55%, no. 55%, no, bych byl konkrétní. Parní lokomotiva mi pozdravila, ale bohužel už je mrtvá, naštěstí. Takže nemůže otravovat.
protože ona ráda otravuje. Nazdar. OK. Otevřelo to něco. Nevím co. Kurňá! To nestihnu, to prostě nestihnu, to je moc... No, stihl jsem to. Zase! Prosím, aspoň ještě jako enemaka, jako prostě totálního borce, jako. Ne, furt ohnivák, pěšák, jako... Zatím, jako ze zbraněma, jsem tak jako spokojen, jako. Jako nevadí mi, že jich jenom 4. Protože, co bys chtěl na tak krátkou hru, ale ty enemáci, to je furt pěšák, ohnivák, prostě dokola, jako. Že to už mi leze na nervy, jako ti blbečkové. Nějaká pyramida, nebo co to je, kurňa. Došli náboje, super. To je prostě bezva. Pocit. Nazdar. Nazdar, hele, tady nějaké tlačítko. Co je tady? Zeď. Bezva. Ty kamo, mi se chce... Příšerně... Ty, já jsem chtěl říct masturbovat, kamo. To jsem chtěl normálně říct na videu teď, já jsem to řekl. Ještě, že to není stream. Aha, ten mi chtěl z masturbací pomoct, no. Ale bohužel už je mrtvej, naštěstí. Ježiši, další blbečkové. A to je vlastně nový pěšák tam ten s raketometem, ale mi to připadá jako stejný enemák, jenom že jiná variace, takže furt beru pěšáci, ohnivák a skuka nějak. A kroči ti pěšáci mají 4 variace, s brokovnicí, s puškou, s kulometem a raketometem. Ale skoka nemá žádnou variaci a ohnivák taky ne, jako. Kdyby aspoň oni ty další dva nepřátelé, co jsem teďka říkal, by měli jinou variaci, ale oni nemají, oni jsou furt stejní. Tady zmačkám tohle blbino a jdeme do kopru takzvaně, do čerta. Dej pokoj, blbečku. Co se tohle tebíte? Jsem nevěděl. No, umři. A to je ten drsňák. S tím raketometem. Nazdár. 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 Tlačítko, které zapíná tu pyramidu. Ne, a tohle, aha. To je výtah. Já jsem se malem zabil, kámo. Nazdár. Save. Ty, kámo, ten level je zatím dlouhej. A taky je finální, no. OK. Hra lidí spadla. A už vím, na čem to běží. Je to Unreal Engine, protože napsalo to chybovou hlášku Unreal Engine 4. Ale jako lidi, to je Unreal Engine, tak to jede hůř než mimozemšťan. Proč to jede tak mizerně, člověče, ta hra? Ta hra jede tak mizerně na Unreal Engine 4, jako. A jde docela mizerně, ta optimalizace. No ono záleží, jak uděláš Unreal, jako. Když umíš ten Unreal, tak uděláš dobrou grafiku a máš to dobře optimalizované. Pak to můžeš udělat blbě a máš to blbě, máš škaredou hru, ošklivou, která je neoptimalizovaná. Prostě to spadlo, kámo, prostě na ferovku mi to napsalo chybovou hlášku, takže to mají neoptimalizovaný a ještě to padá. Super, no. A nebudu jet. Kde to jsem? Vůbec nevím, kde to jsem. To je, počkej, já nevím, kde jsem se tam objevil, lidi, jako. Takže si to projdeme trochu znova. Pitomi pády a seky, kamo, to je na Unreal Engineu a jde to kolikrát, a jde to chlema hůř než hra na Unity, jako. Většina her na Unity jela blbě, jako třeba Elderborn, ten měl mizerně, kamo. Aha, to je na čas. Ale no tak. Kamu, kde se to mačkalo? Kde se to mačkalo? Kamu. Ale no tak. Pitomi pád! Pitomá hra! Teď se nemám jak dostat nahoru, protože to nejde zapnout. Protože všechno už je pomačkaný. A to zajelo, jak blbeček. Prostě zajelo jak blbeček, jako. Prostě zajelo jak blbeček. Co mám dělat, když to zajelo jak blbeček? Pitomi pád! Kamu, to je celou dobu zavřený v okno?
Ne! Kamu to rychle zajede, prase! Ach jo, bože, tref mě přímo penisem do zadku, nebo co? Penisem do zadku, co to melu? Kamo, já jsem to stihl, já jsem to prostě stihl, já jsem totální král. Já jsem prostě bůh této videohry. Akorát, že i když jsem bůh této videohry, tak neumím tu hru udělat, teda neumím jako ty pády jako ovlivnit, takže to bude furt padat, no. Ten bůh této videohry. Mě ta hra už nedokáže překvapit, jako. Aha. Ty kámo, jde to, jako, jde mi ten save, jako, jde mi to, jako, uložilo, jako. Po tom pádu, a jak jsem dal kontinu, tak mi to prostě spadlo někde do lávy, kámo. Vůbec jsem neviděl, kde to je, jako. Nevím, jsou tady zase klíče, kámo, jdi někam. To bude asi tak 55% lidi, no. I za ten pád, jako. Hra by neměla padat. Jsme někde pitli. Připadá, že to je snad první hra na Unreal Engine 4, to mi jede fakt mizerně, jako. No přijde. Všichni jsou otrávní. Kámo, já tě tak praším, kámo, ty jsi... No, doktor Smrťák z hry, co byla včera, byl horší. Doktor Smrťák, to byl bolest, to byla prostě fyzická bolest, kámo. To si úplně cítil, jak tě bodl, kámo, teda píchl tu injekci, kámo, to si úplně cítil. Já jsem si to neuložil, protože jsem blbej. Blbej! Já nemám zabíjet blbečku, ne tady řvát na ně. Tím, že na ně budu řvát, tak je nezabiju nikdy, jako. Mi to leze na nervy, ta hra. Zas parní lokomotiva, kamo, ta parní lokomotiva je tak otravná. Musím je tady zabít všechny. Sice to nedohraju rychleji, ale co mám dělat, jako, když jsou to všichni na mě totálně nadržení, jako. Hlavní parní lokomotiva, ta je úplně žhava, kámo. Ta je žhava jak prase, kámo. Asi dost rozpálili uhlím, jako, kámo. Ta má v sobě tolik uhlí, že exploduje jak ta lokomotiva na konci navratu do budoucnosti trojky. Promiňte. Nazdar. Červený, rudý klíč, takže zelený a ještě rudej. A parní lokomotiva, super. Co jiného tu může být? And they call this a mine. A mine. Sek. Se zas tady za blbiny? Už mi ta hra začíná docela lézt na nervy, jako. Nazar. Zase aha, teda. Parní lokomoty, kámo, ty parní lokomotivy jsou čím dál víc žhavější. Na mě, kámo. By si to se mnou na ferovku rozdál někde na podlaze nádraží. Před deseti lidma by si to rozdal, kámo. Normálně by mě prostě projel jak draka, jako. Jak tunel Blanka by mě projel, kámo, ta parní lokomotiva, jako. Hruza, kámo. Já úplně ignoruju, stejně to jsou trapní, degenerovaní retardi, jako, kámo. Kteří mi lezou na nervy, jako, kámo. Ale opravdu, jako. Kámo, co jsem to zase otevřel? Tohle jsem otevřel. Smrt. Blbečku. Ani už to neumíš hrát, jako. Asi jsem nadržený, jak ta pární lokomotiva. On mě projede, já ho taky, jako. Bude to vzájemné. Tohle vidí zlomek lidí, ale mi je to totálně jedno, jako, kámo. Jestli by to viděli... Ne! To je ohnivák naštěstí, já myslím, že to je parní lokomotiva. Fuj, už jsem myslel, že to je parní lokomotiva. A teďka je parní lokomotiva. Rudý klíč, super. Ten seženu kde? Au! Blbečku. Další tupý retard. Já ho nedokážu ani zabít. Jo, tady. Jasně. Ne! Palica gang. Mě chtěli taky trochu zdisovat.
Ach jo! Táhni nadrženého prase! Jdi si to rozdat s parní lokomotivou, ta je nadrženější než ty, kámo, jako. Musím jít úplně dole? Úplně dolů teda. Ne! Parní lokomotiva, kámo. Ty kámo, jestli... Spočítejte si mi to. Co to melo? Co to, co jsem teďka říkal? Já už jsem totálně... Prostě mi spočítejte, kolikrát jsem řekl lokomotiva, to mi spočítejte, to jsem chtěl říct. Promiňte, už jsem rozrušený z téhle hry. Já když já jsem rozrušený, tak já mluvím totálně nesmysly. Nebo mluvím tak, že mi nejde rozumět, jako. Máme rudý klíč. Velice se omlouvám, že mi nejde rozumět. Velice se omlouvám. Další parní lokomotiva. Říkám mu, já se omlouvám, že jsem blbě něco řekl, stejně furt říkám parní lokomotiva. Ohnivák, pěšák a furt to říkám dokola, jako. Tak za co se můžu omlouvat? Stejně tohle uvidí tak zlom jak lidi? Protože už je to, no tak tohle uvidí tak jeden člověk, jako. 100% jako. Se sváně na konci přihlášte, kolik lidí to vidělo do konce, mě by to zajímalo, ale fakt jako poctivě úplně od začátku do konce, jako. Mě by to zajímalo, jako. Teno, jsem totálně zpenetrovaný palica gengem a parní lokomotivou, kámo. Na konci půjdu do nějakého, prostě na konci této hry půjdu někam do gay klubu a tam si užiju. Kámo, jako. Teda... já nechci si užívat v gay klubu, člověče, co to melu! Oni půjdou do toho gay klubu, ne já, pro boha. Co bych dělal v gay klubu, pro boha. Jsem snad... Jak v tom filmu, kde... To je no. Kamo, ale jako děláš si srandu, ne, jako. Zmrtvej, jako, doslova. Kamo... Nazdar. Budu je ignorovat už, jako. Budu... NE! Kamo, kamo, au! Nazdar. To není konec hry? Safra! Já mám 6 života, kámo. Jasně, aha. Jádro, aha, takže jdeme do lávy. Aha, takže to je konec asi. To je finální level. Já mám 6 života na... Promiňte, na finální level mám 6 života. Super, no, a seká to jak prase, kámo. Kámo, to bylo 60 FPS nebo 59? Kámo... To byl sek teďka, přísám, že to seklo. Na to, že ta hra na Unreal Engineu, tak jako ještě jedna hra mi jela trochu hůře. Nejhůř hra, co jela na Unreal Engineu a byla fakt škrda, bylo Devil's Hunt, polský Devil's Hunt. Kámo, to jelo fakt mizerně, bylo to jak Devil May Cry, ale na polský způsob. A nic moc, jako, dohrál jsem to na Easy, jako hra byla na Unreal Engineu 4 a vypadala jak na 3. A mizerná byla, fakt mizerná hra to byla, jako kámo. A ještě skončila otevřeně, byla podle nějaké knižní předlohy. Já jsem vůbec nepoužil raketomet. Kámo, v téhle hře je opravdu 3 animaci. 3 animaci. Pěšáci mají 4 varianty a pak 2 animaci, co nemají žádnou variantu. Pane bože, pane bože, pane bože, já myslel, že to je doktor Smrťák, kámo. Ten se normálně umí teleportovat z jiných her. Kámo, já myslel, že to je doktor Smrťák, že mě chce dostat, jako. Když mě dostal 4x v té hře, ale asi mu to nebylo dostatečně. Tak mi chce dostat v realitě, kámo. Fuj! Dneska neusnu z té hry, co jsem hrál. A já to natáčím ve stejném dni. Já jsem ve stejném dni natočil tu hru, co jak Welcome to The Game, tak i tuhle. I když to vydám zítra, tam tu hru, a to pozítří. Och jo, tak a to už dohrajem. Nazdar. To je fakt konec hry. Kámo, kdybych se nemotal v tom městě, tak bych to měl dohrané za hodinu 20, jako. Teda jestli to fakt konec teďka. Uvidíme. Co teďka? Aha. Já vůbec nevím, jestli celou dobu slyšíte soundtrack, jako.
Co teďka? Co bude teďka? Nevím. I'm coming for you, motherfucker. You better get ready. Ty, ta hra neměla žádné filmečky, ale vůbec jako. Taky není důvod, protože ten příběh byl nulový. Musím zničit pilíře, abych vyhnal nějaké démony. Ne. OK. Filmeček. You are one ugly motherfucker. Máme boss fight, máme boss fight! Let's go! Jdeme mu nakupat zadek, nebo něco. Kamo, jestli tady se budou spamovat i v ostatní, tak to bude sekat jak prase, kámo. Kámo, tak tady je to velice stabilní. Velice stabilní frame FPSka, velice stabilní FPSka. Kámo, cítím to, je to bolest, jako, tady tyhle FPSka teďka. Že to jede 60 FPS, a co mám dělat, to mám střílet do toho blbouna? A ignorovat tady to křoví, nebo co? Asi, došel klumet, takzvaně. Ještě, že mám raketomet, promiňte. Už mi, ty, ale to je fakt konec hry, ta hra trvá hodinu a půl. Komu? Aha, on mě chce zabít FPSkama. To je taky dobrá taktika, teda dobrý způsob, jak mě zabít. Kámo, přestaň tu spamovat, ty retardy, prosím! Už jich mám pokrk. On mě chce zabít ne koulema, ale FPSkama. Kámo, tak teďka je to cukvec jak prase. On mě chce zabít FPSkama. A daří se mu to. Kámo, do toho optimalizoval šimpanz? Nebo orangutan? Nebo krysa? Nevím. Ale ten borec je nesmrtelný, nemá ani nějaký hapečka viditelný. Kamo, musím zabít to křoví, protože oni to tady úplně lagunou jako. Kamo, 57 FPS, kámo. To je super boss fight, kámo. To je prostě super boss fight, jako. 57 FPS, kámo, bylo teďka. Teďka 60. Ale on mě chce zabít FPSkama. Přišel, jak mě zabít, jako. Teda přišel způsob na to, jak mě zabít, jako. FPSkama. Protože jinak to asi nepůjde. Kamo, tohle nedělají to, protože to... Kamo! Nechci umírat! Nechci umírat, fakt to nemám plánu, jako. Jestli to vidíte jako cukfest, tak bohužel to jinak nejde, no. Zeptejte se toho, kdo to optimalizoval, ale byl to asi šimpanz. Nebo jeho bratranec orangutan. To bylo celý? Son of a bitch. Omlouvám se, že to trochu sekalo asi. Hej, a to je konec hry, kámo. Tamto, co je Welcome to the game, tak to jsem za tu hodinu nedohral. To jsem byl jenom 4x znásilněn doktorem smrťákem. To je konec, nebo co? Jako fakt? Jádro. Neříkej mi, že to je konec hry. Bych řekl, že to je spíš konec prvního aktu. Cože? 16 až 20 tohle dělal někdo 4 roky? Tohle dělal někdo 4 roky? A kolik lidí to dělalo? 4 lidi? 5? To jsou sami... Italové, kámo! Teda působí to tak. 6 lidí? 6 lidí to dělalo tak dlouho? To si děláš srandu, ne, jako. Ale Someday dělali 5 let a ta hra má hele, Someday dělalo 2 lidi. Až poslední rok to udělal, ještě se přidal třetí. A udělali to za 5 let a udělali hru na 14 hodin. A tíhle, tady jich bylo 6 a udělali hru na hodinu a půl za 4 roky. Kámo, ale to by mu, já nevím, to, jako, já nevím, to bylo celý, jako. No, tak co, jako, takže 7 levelů, no. To je trapná hra. Takže jdeme hodnotit, no.
Já vám tuhle hru nedoporučuju, lidi. Když tak se podívejte jenom na nějaké video, protože jako za tu cenu, jako já vím, že to bylo ve slevě za 10 Eček, ale já bych vám to doporučil jedině, kdyby to stalo tak 3 Ečka, jako. Tak 5 Eček, jako za 5 Eček, za 4 bych vám tuhle doporučil, tuhle hru. Ale za 10 Eček to mi připadá moc, jako víte, proč mi to připadá moc? Protože je hodina a půl, kámo. Jako jo, jsou hry, co dáš 60 Eček a trvá to 6 hodin, jako. Ale za hru, co trvá hodinu a půl. Já nevím, jako. Jako bavil jsem se docela dobře, ale od té páté mapy s tím městem to bylo hrůza. Klad je docela zabavná hratelnost, jakž takž grafika. A že si ta hra na nic nehrála, že byla prostě taková, jdeme vraždit nějaký pitomý retardy, no. Ale zápory, nic moc optimalizace, hlavně u toho finálního boss fightu, to bylo hrůza. Málo jako zbraní bylo v pohodě na to, jak ta hra byla krátka. To jako jsou kolikrát FPSka, co jsou delší a mají taky 6 zbraní a je to napítel, musíte hrát 10 hodin hry s pár zbraněma. Jako. Ale jako zápor enemáci, kamo těch enemáků bylo tak málo, jako 3 enemáci. Ohnívák, pární lokomotiva a 4 varianty blbečku. Jako upřímně, víte co já nechápu, tohle působilo spíš jako první akt třeba ze 3, jako. Třeba byl Volken, ten byl prostě beta verzi několik let a bylo to první akt ze 3. Prostě 3 akty byly nakonec. A oni byl dostupný první, ale tohle jako celá hra, ve kterém je jenom jeden akt. Většina těch domůvek mají třeba 3-4 kapitoly. Po 7-6 levelech jak tohle, ale tady není žádný akt než jeden, jako. To prostředí bylo v pohodě, kdyby ale bylo dalších 10 levelů v tomhle prostředí, tak by mi to lezlo na nervy. Tuhle hru nedoporučuju, dávám 55%. Nedoporučuju. Já opravdu nedoporučuju nějakou hru. Elderborn jsem taky nedoporučoval. Nedoporučuju tuto hru, rozhodně bych, já doufám, že půjde ještě refundovat za tu hodinu půl, možná to půjde, no. Nedoporučuju, když tak ve slevě, tak za 5-3 Ečka. Ono tohle ve slevě se prodává, ale pořád mi to připadá moc, no. To je tak všechno lidi, co bych řekl u téhle hry. Kurňa, to je tak divný. Já jsem natočil jediný díl série a už mám hodnocení. To u žádné hry jsem nezažil. A snad to bude jediná hra v celé YouTube kariéře, co bude prostě mít jediný díl a na konci bude hned zhodnocení. To je tak divný, jako lidi. Omlouvám se, že ke konci jsem zadrhával, ale už jsem byl na nervy z těch pitomých parních lokomotiv. A zajímá mě, kolikrát jsem řekl pární lokomotiva v tomhle videu. To budu velice zvědav. To je tak všechno pro dnešek. Já se budu muset zabavit nějak... Nevím, kurňa, teďka vychází jenom hry, co já nemůžu hrát, protože to neumím hrát. Jo, ty letadla chci. Ten simulátor Microsoft Flight Simulator. Ale kámo, když mi se klad Lidl hra na Unrealu, tak co bude dělat simulátor letectví, kámo? Kde jsou brutální nároky. To je jedno, takže já vám děkuji za zhlédnutí, za odběry, komenty, lajky a podporu. A jestli máte nějaké rady nebo připomínky, tak to prosím vás napište do komentářové sekce pod videem. Budu rád za jakýkoliv feedback a já se konečně vyčurám a vymažu tuhle nic moc hru. No. To je všechno. Já bych měl dát tak 4 z 10, ale já to cítím, že to je takový hezký průměr. No. Ale já bych dal i klidně víc lidí, ale ta hra by musela být dvojnásobně delší, no. Taková klasická hra byla naposledy Ion Fury a Emit Evil, no. A Emit Evil byl na 10 hodin a to druhé taky, a tohle, škoda, fakt mi to docela sedlo. Škoda, že to je tak krátký, no. Takže to je všechno a naprosto nazdar lidi.